modrých karet, sice je to kámo jedna z těch nejlevnějších, že jo. Do SBC si hodím, přesně vole, kde seženeš 96 rated kartu do SBCčka, že jo, to je pravda, bráško. To je naprostá pravda. Pojďme, balíček na nás obránce 81+, pojďme, druhé to ty kámo, Kimpembe Counter, ještě by to chtěla Kimpembe Counter, podívej, walkout, nazdar. Sice to ty tam není, bráško, to bude Sergio fucking Ramos, tak jo, balíček 11 obránců 81+. Walkout, bráško, hej, ty walkouty ale padají z toho.